Píše se rok 1784 a přírodovědec Collini světu představuje podivného tvora, jehož fosilní pozůstatky se dříve nalezly v německém Bavorsku. Sám ale netuší, že právě popisuje skutečného pravěkého draka z dob dinosaurů. Nález považuje za pozůstatek mořského plaza. Až začátkem 19. století baron Cuvier nový rod popisuje a pojmenovává jako Pterodactylus. Tehdy si lidé uvědomili, že kdysi existovala létající stvoření, která měla pramálo společného s ptáky. Kdo by si pomyslel, že v témže století dojde k nálezu podobného draka i na našem území? Pterosauři, nebo také ptakoještěři, byli létající plazy žijící v druhohorách spolu s dinosaury. Objevili se v Triasu před více než 230 miliony let, tedy přibližně ve stejné době jako dinosauři. A konec pterosaurů i dinosaurů nastal taktéž současně, na konci křídy před 66 miliony let. Pterosauři proto obývali Zemi déle než 165 milionů let. Fascinující je, že se také stali prvními obratlovci schopnými aktivního letu v historii planety. Ptáky předběhly o celé jedno geologické období, a to ani nemluvím o netopírech. Pterosauři proto vládli obloze přinejmenším 80 milionů let a ve druhé polovině jejich existence žili po boku prvních ptáků. Přestože jim říkáme ptakoještěři, nebyli to ani ptáci, ani ještěři. Je pravda, že to byly plazy a vzešli z archosaurů, podobně jako dinosauři. Často se můžete setkat také s pojmem létající dinosaurus, kterým je obvykle myšlen právě pterosaurus. Pterosauři ovšem nebyli dinosauři, pouze jejich příbuzní. A ještě musím uvést na pravou míru jeden důležitý fakt. Ptáci se vyvinuli z dinosaurů, nikoliv z pterosaurů. Dobrá, ale co tedy byly tyto okřídlení plazy vlastně zač? V první řadě zvířata pozoruhodně přizpůsobená k letu. Jejich křídla tvořila kožní membrána, napnutá mezi tělem a čtvrtým prstem předních končetin, který vykazoval neobvyklé prodloužení. Kosti vyplněné vzduchem vážily tak málo, jak jen to bylo možné. Dále disponovali velkými létacími svaly, ovšem při letu se spoléhali nejen na svou vlastní sílu, ale i na vzdušné proudy, díky nimž ušetřili energii. Už mláďata byla schopna vzlétnout rychle po vylíhnutí a v případě některých rodů dorostla do dospělé velikosti v rámci jednoho roku. Ovšem říct, že pterosauři žili pouze ve vzduchu, by bylo nepřesné. Ve skutečnosti se mohli pohybovat i dole na zemi, byť asi trochu neohrabaně. Živili se masožravě, a to především rybami a jinými vodními obratlovci i bezobratlými a hmyzem. Lovili však také drobnou suchozemskou kořist, a to včetně mláďat dinosaurů. V některých případech dokonce zabíjeli i dospělce. Když ale mluvíme o pterosaurech, je nutné je navzájem rozlišit, šlo přeci jen o různorodou skupinu. Patří do ní dvě hlavní podskupiny. Bazální pterosauři na jedné straně a pterodaktyloidi na straně druhé. Bazální pterosauři se objevili dříve a zpravidla byli menší než jejich mladší příbuzní. Typický je pro ně dlouhý ocas a ozubené čelisti. Také to byly často hmyzožravci žijící na stromech. Pterodaktyloidi by se dali obecně nazvat jako modernější pterosauři, často dosahující impozantních rozměrů, s krátkým ocasem a naopak masivní hlavou. Kromě dlouhého a často bezzubého zobáku, měli někteří z nich na hlavě také výrazné hřebeny různých tvarů. Zajímavé je, že pterosauři byli nejspíše teplokrevní a jejich tělo mohlo pokrývat chmíří v podobě pyknovláken, něco jako primitivní peří u některých dinosaurů. Nadešel čas si představit některé zajímavé zástupce a půjdeme chronologicky od těch nejdříve žijících. Jedním z primitivních ptakoještěrů byl například Petinosaurus, který žil už na konci Triasu před asi 215 miliony let na území dnešní Itálie. Kromě toho, že to je jeden z nejstarších známých pterosaurů, zároveň patří i mezi ty menší. Rozpětí křídel je porovnatelné se strakou. Hlavní složkou potravy byl hmyz. Dalším pradávným zástupcem byl Dimorphodon,
který obýval území dnešní Anglie před asi 195 miliony let, což odpovídá začátku období Jura. Fosílie Dimorphodona nalezla sběratelka z kamenělin Mary Anning už v roce 1828. Rozpětí křídel by se dalo srovnat s kání lesní. Pojmenování Dimorphodon znamená dva tvary zubů, takže tento primitivní rod měl dokonce dva typy chrupu. Od většiny ostatních pterosaurů se lišil možná i tím, že trávil více času na zemi a šplháním po stromech než ve vzduchu. A teď poskočíme 40 milionů let blíže k současnosti, až nakonec Jury před asi 150 miliony let. Tehdy žil na území dnešního Německa Ramforinchus. Odborník na pterosaury Mark Witten jej díky stylu života označuje za druhohorního racka. Ramforinchus totiž žil na pobřeží a živil se lovem ryb, hlavonožců a hmyzu. Zde už se rozpětí největších jedinců blíží velikosti menších orlů, tedy 180 cm. Za chvíli ale zjistíte, že druhá skupina, pterodaktyloidi, se velikostně většinou pohybovala úplně jinde. Výjimkou je paradoxně třeba právě Pterodactylus. Jeho rozpětí křídel se odhaduje na něco málo přes metr. Díky tomu, jak brzy jej poznala věda i široká veřejnost, se stal asi nejpopulárnějším pterosaurem. Jehož jméno se občas nesprávně užívá k označení celé skupiny, o které je toto video. Žil na konci Jury před asi 150 miliony let a lovil ryby a jiná menší zvířata. Přesuneme-li se do spodní křídy před asi 110 miliony let, setkáme se s Ornithocheirem, další pterosauří celebritou. Specializoval se také na lov ryb, ale jinak se od pterodaktyla v mnoha směrech lišil. V první řadě byl větší. Odhady rozpětí křídel okolo 12 metrů jsou sice úplně mimo. Ve skutečnosti to činilo jen asi 5 až 6 metrů. I to ale překonává všechny současné ptáky. Ani takový albatros s maximálně 3,5 metry nemá šanci konkurovat. Ornithocheira mohli překonat snad jen třetihorní obři jako Pelagornis a Argentavis. Ornithocheirus se dále mohl pyšnit půlkruhovitými hřebeny na horní i spodní čelisti. To mezi pterosaury nebylo příliš obvyklé, ačkoliv někteří z nich měli hřebeny na jiných částech hlavy. Tak třeba rody Tapejara či Tupandactylus, žijící také před koncem spodní křídy, měly výrazné ozdobné hřebeny. Za zmínku stojí i další podivný pterosaurus, žijící před 105 miliony let, Pterodaustro. Rozpětím spadal mezi 2 a 3 metry. Výjimečný byl ale kartáčovitými zuby, sloužícími k filtrování vodní potravy. Živil se převážně řasami a korýši. Mnohem více se ale proslavil Pteranodon, svrchnokřídový velikán, žijící před 86 až 84 miliony let na území dnešní Severní Ameriky. Rozpětí křídel dosahovalo u samců 5,5 až 6,5 metru, v extrémních případech i 7,2 metru. I tak největší jedinci mohli vážit na nejvýš okolo 50 kg. Samice byly menší než samci a mezi oběma pohlavími byly další rozdíly. Jeden z těch na první pohled viditelných byl hřeben na hlavě. Samci měli tuto strukturu velkou a výraznou, zatímco samice nikoliv. O funkci hřebenu se spekuluje už dlouho. Pravděpodobně nesloužil ke kormidlování ani jakožto protiváha k velkému zobáku, ale spíše na ozdobu. Příroda si na závěr druhohor nechala ty největší zástupce mezi pterosaury. Konkrétně teď mluvím o čeledi Asdarchidae a o slavném triu obrovských členů. Quetzalcoatlus, Aramburgiania a Hacegopteryx. Všichni tři měli rozpětí křídel mezi 10 a 12 metry, což jim zajistilo pozici největších zvířat, jaká kdy dokázala vzlétnout. Dokonce i s adaptacemi, zajišťujícími extrémní odlehčení, překračovali aspoň 250 kg, což je hodně blízko limitu pro létající obratlovce. Byli ale schopni i chůze po zemi. Ve stoje měřili na výšku až 5 nebo dokonce 6 metrů. Vzlétnout mohli jen za předpokladu, že se všemi končetinami odrazili co nejvýš. Jak přesně to ale dokázali, je stále záhadou. Jisté je, že byli doma jak na zemi, tak ve vzduchu. Hacegopteryx, známý z Rumunska, toho také skvěle využíval,
Protože se mohl přemisťovat přes velké vodní plochy a okupovat ostrov Hacek, izolovaný od pevniny. Mohl na něm bezpečně přistát, jelikož zde nehrozil útok velkých masožravých dinosaurů. Úlohu vrcholového predátora, jakkoliv se to může zdát absurdní, zde hrál právě Pterosaurus Hacegopteryx. Lovil hlavně menší dinosaury, jako byl Zalmoxes. Konec křídy v době před 70 až 66 miliony let tedy nepatřil jen velkým teropodním dinosaurům, ale i jejich hrozivým létajícím bratrancům. Pterosauři se ale v Evropě ve svrchní křídě neomezovali jen na Rumunsko. Jeden rod totiž známe i z České republiky. V roce 1880 byly u Chocně objeveny pozůstatky zvláštního pravěkého letce, které se dostaly do rukou lékárníkovi a sběrateli fosilií Františku Hlaváčovi. Díky němu se o objevu dozvěděl paleontolog Antonín Frič a později zvíře popsal jako jistého pravěkého ptáka. Až později se přišlo na to, že tvor, pojmenovaný jako Kretornis Hlaváči, v překladu Hlaváčův křídový pták, byl ve skutečnosti Pterosaurus. Žil na začátku svrchní křídy, před 92 miliony let, a rozpětí jeho křídel dosahovalo jen asi 1,5 metru. Zdá se ale, že tento exemplář bylo mládě, pravděpodobně patřící do čeledi Asdarchidae. Zjištění, že na našem území pterosauři žili také, je ale podobně významné jako nálezy dinosaurů. Jak jsem řekl už na začátku, pterosauři nakonec vyhynuli před 66 miliony let při masovém vymírání na konci křídy. Skončila tak jejich nebeská vláda a téměř celosvětové rozšíření. Těžko říct, kteří opratlovci se nejlépe přizpůsobili k letu, ale pterosauři to dokázali jako první a jejich adaptace se minimálně přiblížily dokonalosti. Na světě se už nikdy neobjeví větší létající tvorové. Děkuji vám za pozornost. Budu moc rád za like, případně odběr. Těším se na vás u dalších videí.